Česko nepatří mezi světové ani alpské velmoci, které by se měly na zimních olympijských hrách pohybovat na nejvyšších příčkách v počtu získaných medailí, ale o to krásnější vybojované úspěchy českých sportovců jsou. Kdo by také zapomněl na hokejový zázrak z Nagána či dojemný triumf Kateřiny Neumannové v Turíně? Vzpomínáte na největší úspěchy českých sportovců na zimních hrách? Jiří Raška, skoky na lyžích, Grenoble rok 1968. Do francouzských Alp odjížděl český skokan Jiří Raška jako jeden z velkých favoritů, ale jeho osobní metou bylo umístění do 5. místa. Skromné vyhlídky všestranného sportovce vzali rychle za své. Už v prvním kole závodu na středním můstku totiž doletěl na 79 metrů a ujal se vedení. Nervózní Raška nakonec náskok uhájil, přestože ve druhém kole skočil o 6,5 metru méně. Rodák z Frenštátu pod Radoštěm tak vybojoval pro Československo první olympijskou medaili ze skoku na lyžích a navíc na velkém můstku přidal stříbro. Český hokejový tým. Nagano, rok 1998. Olympijské hry v Nagánu v roce 1998 byly pro hokejový turnaj zlomové. Poprvé v historii do něj zasáhli profesionální hokejisté z NHL a turnaj měl být bitvou velmocí v čele s Kanadou a USA. Všechny předpoklady však narazily na jeden zádrhel. Český národní tým. Svěřenci Ivana Hlinky vystavili oběma zámořským týmům stopku ve vyřazovací části a senzačně se probojovali do finále, kde čekal další tvrdý oříšek. Čeští hokejisté ovšem měli proti ruské sborné navrch. Jaromír Jágr a Josef Beránek dokonce nastřelili tyč. Až v čase 48 minut a 7 vteřin napřáhl na modré čáře Petr Svoboda a propálil brankáře Štalenkova. Češi nakonec těsný náskok uhájili a s neprůstřelným Dominikem Haškem v zádech se postarali o historický úspěch českého hokeje. Po návratu domů čekal na Staroměstském náměstí na své hrdiny 100 000 dav a další 10 000 fanoušků slavili v městech po celé zemi. Aleš Valenta, akrobatické lyžování Salt Lake City rok 2002. Zlatý triumf Aleše Valenty z roku 2002 byl velkým překvapením. Ne proto, že by český akrobat na lyžích patřil mezi outsidery, ale protože v olympijském závodě mu po prvním kole patřilo až 5. místo. Valenta se ale nevzdal a ve druhém kole šokoval celý svět nečekanou zbraní. Saltem z 5 vruty. I díky němu a pádu Američana Erika Bergousta si vyskákal své první a poslední olympijské zlato. Český skokan navíc odstartoval revoluci v akrobatickém lyžování a dnes už je salto z 5 vruty běžným prvkem. Kateřina Neumannová, běh na lyžích, Turín, rok 2006. I Česká republika má světovou královnu bílé stopy. Běžecké disciplíny si na přelomu tisíciletí podmanila Kateřina Neumannová, která se stala hvězdou olympijských her v Turíně. Už půl roku po porodu v roce 2004 vyhrála hned první závod světového poháru a do Itálie odjížděla s velkou chutí. V závodě na 10 kilometrů klasicky však dojela pátá a ve skiatlonu dosáhla na stříbrnou medaili. Držitelka dvou stříbrných medailí z předešlé olympiády v Salt Lake City a stříbra a bronzu z Nagána tak cílila poslední naději v závodu na 30 kilometrů a po fantastickém finiši ho ovládla. Celý svět následně oblétly televizní záběry malé dcery Lucinky, která byla první gratulantkou přímo za cílovou čárou. Martina Sáblíková, rychlobruslení, Vancouver, rok 2010. Drobná, nenápadná, ale rychlá jako blesk. Rychlobruslařka Martina Sáblíková je sportovním fenoménem posledních let, dominuje na světových šampionátech a sbírka jejich olympijských medailí začala velkolepě na hrách ve Vancouveru v roce 2010. Česká závodnice si podmanila závody na 3000 i 5000 metrů a dokonce přidala bronz na méně oblíbené trati na 1500 metrů. Zlato a stříbro přidala na oblíbené 5000 a 3000 i o 4 roky později v Soči. Sáblíková se tak stala nejúspěšnější českou vítězkou na zimních olympijských hrách v historii a předseda Mezinárodního olympijského výboru Jacques Roch ji označil za královnu rychlobruslení s elegantním stylem. Eva Samková, snowboard cross, Soči, rok 2014. Namalovala knírek, usmála se do kamery a pobláznila české fanoušky. 20letá Eva Samková přijela do Soči se skromným cílem, ale na olympijských hrách dominovala. Usměvavá závodnice ovládla kvalifikaci, čtvrtfinále i semifinále a do finálové jízdy šla jako velká favoritka, přestože jí trápilo rameno. Samková ale projela finálovou jízdu stylem start-cíl a dojela si pro senzační zlatou medaili, která byla prvním zlatým kovem pro českou výpravu. Samkové se po ruském triumfu změnil život.
Stala se tváří mnoha projektů pro mladé sportovce, přebírala v nabídkách sponzorů, přesto zůstala stejně skromnou a vysmátou holkou z Vrchlabí.